Honzo, první trénink, jaký jsou dojmy? Tak dojmy jsou dobrý, těšili jsme se na ten led a ani tomu jako nevadí, že nás bolí nohy nebo něco, všichni jsme se na to těšili, takže dojmy jsou super, no, zdejčka to začíná, takže paráda, no. Je to špatný, to tvrdý všechno a to ještě ani nemám nový stroj, takže bude to ještě horší. Je to úplně zase jiný pohyb, ale všichni jsme se na to těšili, takže ty dva týdny teďka budou takové těžké, než se do toho stanem, někomu to trvá déle, někomu méně, takže konečně jsme na ledě a je to fajn. No jako z prvního tréninku, jako všechno momentálně ještě tlačí, hlavně ty brusle, musíme to trošku vymáčknout, ještě nahřát v troubě, vytvarovat a doufejme, že to bude brzo dobrý, no ať tam není moc puchýřů a moc otlačení. A tak chceme, aby samozřejmě kluci byli zapracovaní, aby se nějakým způsobem dali dokupy, aby jsme předešli nějakým zraněním v počátku sezony. A je to jenom prostě o tom se zapracovat a dát se dokupy. První týden bude hodně obruslení o tom, aby si zvykli kluci na puk, nějaký jednoduchý kombinace, pak se bude pracovat na dalších věcech v dalších týdnech a bude se to stupňovat až do mistrovských utkání. Tak ráno jdeme na dvě party, na dvě skupiny, po 50 minutách, jedna bude v posilovně pracovat, jedna pod vedením hlavního trenéra a mě na ledě a odpoledne jdeme spolu na další fázi.